Krásný den, milí přátelé. V rámci našeho veselého putování po pochmurných hrobkách jsme se dostali také k hrobce Brandisů, či Brandejsů, jak se někdy píše, nedaleko obce Řitka. V obci Řitka bydlím již více než 15 let, ale poprvé jsem se dostal k této hrobce, kterou, pravda, je dosti těžké najít. Jsou zde pohřbeni 4 členové této rodiny. Nejprve hraběnka Barbora, rozená Kinská, dále její syn Leopold, hrabě Brandis, jeho žena Johana, rozená Šéferová, a také jejich nešťastný syn Leopold, který bohužel už v 10 letech zemřel na spálu. Toto krásné, zasmušilé a v lese dokonale utajené místo krášíval mohutný strom. Možná vidíte za tím křížem ten pařez, který bohužel v roce 2007 zničil blesk a v roce 2012 musel být poražen. Bylo mu prý 185 let a hrabě Leopold Brandis sem prý rád chodíval poseget, asi vzpomínal také na toho svého nešťastného synka. I bez tohoto stromu má toto místo nezaměnitelnou atmosféru.